pri tom, keď budeme raz stáť na tom mori, na tom kryštálovom viete, ktoré je rozľahlé o Hospodinovho trónu, tak sa budeme takto približovať tými chválospevmi k nemu a bude celá naša bytosť v tom strhnutá a bude čas preto, aby sme spievali a kričali, aj preto, aby sme boli ticho, aby dohrala hudba. A teraz to presne spravíme piesňou Hudba doznívá. Hudba doznívá, k tobě přicházím, chci tebe znát. Přines něco snad, co pravou cenu má, co bys ty měl rád. Chci víc než píseň ti dát, nejen krásná slova, co víc než sebe ti dám. Ty zkoumáš hlubiny mé, skryté nic ti není, ty vidíš, co v srdci mám. Toužím teď do srdce chvály vstoupit, kde si jedině ty, Ježíši. Přiznávám, Pane, že vždy nejsem věrný, to si jedině ty, Ježíši. Ty jsi věčný král, kdo jen vyjádří, co ti náleží. I když slabý jsem, Pane, vše si vem, každý dech je tvůj. Chci víc než píseň ti dát, nejen krásná slova, co víc než sebe ti dám. Ty zkoumáš hlubiny mé, skryté nic ti není, ty vidíš, co v srdci mám. Toužím teď do srdce chvály vstoupit, kde si jedině ty, Ježíši. Přiznávám, Pane, že vždy nejsem věrný, to si jedině ty, Ježíši. Pane Ježišu, sme tu opäť a ďakujeme Ti za tieto krásne sviatky, ktoré tu máme vlastne cez tieto prázdne dni, keď tu môžeme byť spolu, keď môžeme otvárať Tvoje slovo a keď môžeme aj v piesniach stáť pred Tebou a vidieť ten Tvoj trón a svoje srdce, svoju mysel, celú svoju bytosť upriamiť na Teba. Tešíme sa na to, Pane, keď nám bude všetko jasné v Tebe, keď budeme vnímať tie Tvoje hlbiny, keď bude čas
že budeme mať takéto sviatky, ale v plnej plnosti od Teba. A dnes s tou príchuťou neba, keď sme tu ako Tvoj ľud, ťa chválime. Tebe patrí všetka chvála. Ty si hoden vládnuť v našich životoch, pretože si náš stvoriteľ, pretože si nám dal život. Stvoril si to všetko pre nás tu okolo. A Ty si hoden vládnuť v našom živote a v celom vesmíre kvôli tomu, že keď sme boli stratení, keď sme v tom stave hriechu, kde nevidíme ani tie hlbiny toho nášho odpadnutia, tak Ty si prišiel a spravil si niečo, za čo ťa budeme vyvyšovať celú večnosť. Ty si zomrel tam, v tej ničote, kde nebolo nič iné, iba smrť. Spravil si to, aby si nám vysvetlil tú múdrosť Tvojho stvorenia, tú hnusobu odpadnutia a hriechu. A ďakujeme Ti za to. Vidíme, že si mal pravdu. Vidíme, že Tvoja múdrosť a spravodlivosť a láska bola väčšia než všetko to, čo ktokoľvek si od Teba utrel ústa. A tak ťa chválime a vyvyšujeme. Haleluja. Amen. Pakšamenty. Dobré ráno vám všem. Jsem rád, že se přece jenom podařilo, že tenhle stan se zaplnil. A jsme tady společně. Věřím, že nebude na úkor vaší pozornosti to, že jste prožili zajímavý a dlouhý večer. A já doufám, že to nebude ani na úkor mé schopnosti ještě mluvit a sám se držet při vědomí, aby se mi nezavírali oči. Bylo to krásné, co jsme mohli včera i večer téměř do těch ranních hodin, jak už říkal Stanko, prožít, ale myslím, že to nás mohlo spíš jenom stmelit, že se cítíme jeden druhému sobě blíž. Dnes dopoledne budeme chtít pokračovat, udělat další krok. A jestliže jsme včera začali společně procházet 2. kapitolou Pavlova listu adresovaného koloským křesťanům, tak dnes bych byl rád, abychom mohli udělat tu další část a v podstatě dokončit naši cestu 2. kapitolou. Moc dobře si uvědomuji, že pro mnoho čtenářů je komplikovaná a když jste v těch předchozích dnech měli příležitost za mnou přicházet, když byla příležitost, kdy jsem byl už i včera v kapli a dnes ta příležitost se vám dává znovu v 1 hodinu, jsem k dispozici každému z vás, tak několik lidí narazilo na to, že jsou tam opravdu pasáže, které jsou poměrně těžko pochopitelné a častokrát se o nich vedou velké diskuze. A ty jsou zvláště v té druhé polovině 2. kapitoly. Tam se nám objeví, a my to za chvíli budeme číst, ta slova o tom, že už nás do budoucna nikdo nemá soudit a mluví se tam o jezení, pití, o slavnostech, o sobotách, což tedy zvláště v prostředí adventistů 7. dne je téma poměrně ožehavé a velice citlivé. A já se pokusím možná ne zodpovědět všechny dnes otázky, ale alespoň základně se k němu vyjádřit. Narazíme tam i na jiné myšlenky, jako že Ježíš něco přibíjí na kříž a co to je. Ale dřív, než se k tomu všemu dostanu, bych chtěl možná připomenout a zdůraznit jednu důležitou věc. Každý den jsme se snažili objevit nějakou praktickou, já bych to dal hodně do uvozovek, metodu, ale spíše možná jakési nasměrování, co nám může pomoci, když čteme Bibli. A možná dnes se můžeme zamyslet i nad tím, co dělat, když v Bibli narazíme právě na obtížné pasáže,
které nám zdánlivě nepasují dohromady s tím ostatním, co jsme kdy v Bibli četli, a najednou narazíme na problém. Tak bych byl rád, kdyby to dnešní dopoledne nám mohlo ukázat, že jestli je něco opravdu praktické a užitečné, tak stojí za to nesoustředit se jenom na ten problém, ale zkusit číst možná ty zdánlivě obtížné pasáže v kontextu. Snažit se pochopit, jaká je hlavní myšlenka toho všeho, co Pavlovi leželo na srdci, co chtěl říct, protože někdy právě ten širší celkový obraz nám pomůže pochopit, proč se vyjádří tak, jak se vyjádří. Tak tolik tedy jenom čistě teoretický úvod a pojďme se společně podívat dnes na druhou polovinu 2. kapitoly listu Koloským. Věřím, že máte Bible, že budete průběžně sledovat spolu se mnou, protože jste asi zjistili, pokud tohle neděláte, je někdy obtížné udržet přesně tu linii, když nevíte, o čem je zrovna řeč a nemáte ten text před sebou. Pokud si vzpomínáte, včera dopoledne jsme mluvili o tom, že po celé té nádherné první kapitole, která vylíčí teoreticky i poeticky, jak úžasný je Ježíš, co pro nás udělal, se druhá kapitola zaměří na takové laskavé přátelské varování. Pozor, i když jste se rozhodli pro Ježíše, hrozí mnohá nebezpečí. A včera jsme mluvili o tom tajemství, jak zůstat v bezpečí, když známe ten nejlepší originál. Když se podíváme vzhůru, víme, jaký je Ježíš, co pro nás přinesl, a znalec originálu se tak snadno nenechá nachytat na padělek. Ale ta druhá polovina té kapitoly pokračuje ještě dále a bude to téma teď trošku rozvíjet. Bude dál trošku mluvit o tom nebezpečí, že by nás někdo mohl vykolejit ze správného směru. Představí dokonce některé možnosti, jakým způsobem lze být vykolejen, ale znovu, a to je ta dobrá zpráva, stejně jako včera, ukáže, v čem je tajemství nejenom bezpečí, ale našeho vítězství, kdy nemusíme být rozhodně vykolejeni. To nebezpečí apoštol Pavel v té kapitole pojmenuje 2 různými způsoby, a to ve verši 8. a 18. To je pěkně ta naše hrana, kde se nám to láme do druhé poloviny kapitoly. Jenom připomenu tedy 8. verš. Budu číst z českého studijního překladu, který to vyjádří velice zajímavě. Dávejte si pozor, aby vás někdo neodvedl jako zajatce skrze filozofii, prázdný svod a lidské tradice. Ono to v každém překladu zní trochu jinak. Mně se tam líbí to slovní spojení. Dávejte si pozor, je tu někdo, kdo by vás chtěl přepadnout a odvést jako zajatce. To je takový bojovný obraz, že někdo číhá, chce na nás skočit, vzít a z té cesty nás zajmout, vzít jako rukojmí, jako zajatce a odvést si tam, kam on potřebuje. To je ten první obraz. Ale je tam ještě druhý, v 18. verši, který by mohl být blízký těm, kteří se už těší na odpoledne někdy na 2.